Tak, dobré ráno, přeji vám všem boží pokoj a zažít jeho přítomnost. Vítám vás všechny domácí i přespolní hosty. A vítám i ty, kteří nás sledují u svých monitorů nebo obrazovek. Dneska je den díku vzdání za úrodu. A my si to připomeneme, já tady mám jenom jeden takový živý produkt, jednu dýni. Je to tam? Můžeme to tam promítnout, ten obrázek? Tak děti, poznáte, co tam je všechno? No, tak říkejte. Jablko, ano. Ano. Ano, hroznové víno. A dýně, no, dobře. A ještě květiny. A ty asi nevíme. Tak další obrázek ještě. No, co tam je dalšího? Hrušky, mrkev, jabka. No, to je spíš dýně, no. No, dobře. Tak. A my víme, že tohle všechny ty dobroty, všechno to Bůh stvořil pro nás, abychom měli co jíst, abychom měli vitamíny, abychom byli taky zdraví. A my mu za to chceme vzdávat díky. Můžeme dát třetí. A tak to je ve tvaru srdce. Tak tam ještě něco navíc, nějaká zelenina. Co tam poznáte? Cibule, to všechno Bůh stvořil. Co tam vidíte dál? Mně se radí tady hluky, ale rajče, květák, ano, výborně. Křemenáč tam je, no. Tak vidíte dobře. Hrášek, ano. Salát, no. A okurky, ano. Takže tohle všechno Bůh stvořil a to jsou jenom části toho, co dostáváme, co jsme nevyrobili, co nemůžeme ani my sami nějak ovlivnit, je to prostě dáno. Takže díky Bohu za to, chceme mu to pak vyjádřit v modlitbě a z dnešního slova: na tomto místě způsobím pokoj, praví Hospodin zástupu. A Bůh způsobuje pokoj, dává lidem smíření sám se sebou. Tak, budeme se modlit. Můžete-li, povstaňte. Otče nebeský, děkujeme ti za tvoji dobrotu, za tvoje požehnání, za to všechno, co dáváš naší planetě, na naší zemi. Děkujeme ti, že tvoje milosrdenství se obnovuje každého rána, že jsi k nám milosrdný a schovývavý, že nás udržuješ naživu. Děkujeme ti jeden za druhého i za dar obecenství. Děkujeme ti za všechno tvoje stvoření. Amen. Budeme zpívat píseň 41, díky za toto krásné ráno.
3, 4. Ještě z žalmu 104, 10 veršů od verše 24, tak tomu připomenutí si vděčnosti Bohu. Jak nesčetná jsou tvá díla, Hospodine, všechno si učinil moudře, země je plná tvých výtvorů. Tu je velké širé moře, hemží se v něm nespočetných živočichů, maličkých i velkých. Plují po něm lodě. Vytvořil si Liviatána, aby v něm dováděl. A to vše s nadějí vzhlíží k tobě, že jim dáš v pravý čas pokrm. Rozdáváš jim a oni si berou. Otevřeš ruku a nasytí se dobrým. Skryješ-li tvář, propadají děsu. Odejmeš-li jejich ducha, hynou, v prach se navracejí. Sesíláš-li svého ducha, jsou stvořeni znovu. A tak obnovuješ tvářnost země. Hospodinova sláva potrvá věčně. Hospodin se bude radovat ze svého díla. Shledne na zemi a ta se třese. Dotkne se hor a kouří se z nich. Budu zpívat Hospodinu po celý svůj život, svému Bohu zpívat žalmy, dokud budu živ. Tak, a je tady prostor na svědectví nebo úvod, kdo dneska máte? Tak, jste vítáni. Já mám dneska úvod a já jsem si uvědomila, jak je Pán Bůh dobrý. Já vám řeknu něco o dnešním ránu. Já jsem se hrozně těšila, že se vyspím, tak jsem se vyspala tak, až jsem zaspala. A pak jsem šla za babičkou a taky jsem zjistila, že zaspala, tak jsme se obě dobře vyspali, teda opravdu. A přitom Pán Bůh to všechno tak vedl, že jsem vlastně
to stihla i sem na zkoušku. A tak i za to chci být vděčná a za to, že za to slovo, co teď Jenda četl, že nám dává Bůh svůj pokoj ve všem, když my o to stojíme. Ale chtěla jsem vám říct, že já jsem hrozně moc vděčná nejenom za tu úrodu, který nám Pán Bůh dal letos docela hodně, když ovoce tolik nebylo, ale zelenina je úplně skvělá. A uvědomila jsem si velikou vděčnost nejenom za tu úrodu, za všechno, co máme tady hmotného, ale poslední dva dny mi probíhá v hlavě vděčnost za lidi a za naše rodiče, vděčnost za to, za všechny, který tady mám vás okolo, že se máme navzájem. A Pán Bůh mi to připomněl i ve snu, takovým, který mě upozornil na některé věci a jsem velice vděčná i za naši babičku usměvavou, když přijede. A když před dvěma týdny tady babička nebyla, tak to bylo tak, že Davídek se mi posadil na klín, seděl, usadil se tamhle vzadu. A pak se takhle otočil. Kde je babička Eva? Kde je babička Eva? A tak mu to chybělo. Tak jsem si uvědomila, jak každý z nás vlastně tady máme takovou sborovou rodinu a že jeden člověk tady není a už nám to chybí. A tak jsem vděčná za nás, za všecky, za vás, kteří jste tady s námi, vy starší a nedovedu si představit, že byste tady nebyli, i když Pán Bůh má pro každého z nás svůj čas, ale tak chci na to myslet, abychom opravdu byli jeden za druhého vděční a modlili se jeden za druhého, vážili si jeden druhého, protože v každém tady z nás máme nějaký poklad, který nás může obohacovat, aniž bychom si to uvědomovali. A tak, abychom jeden druhý mu sem přinášeli Boží požehnání, tak o to prosme, o ten pokoj a o tu vděčnost, kterou potřebujeme do srdce. Nevím, jestli se ještě někdo chce připojit. Já bych tady chtěl poděkovat s ohlednutím na minulou neděli, na zborový den, tak všem, kteří jste byli v tom zapojeni. Minule to nebylo úplně nejjednodušší. Byli jsme na novém místě v kulturáku v Olešné a bylo to náročné hlavně pro zvukaře a pro všechny, kteří se starali o ty věci kolem, i ten sál nějak dát do kupy. Ale i všem, kteří teda tady byli jako tým, který pohostil a my, hlavně bratři, kteří teda se zástěrama a svařečkama tady běhali, ale samozřejmě ty, kteří to připravovali, takže všem velký díky. Tak a můžeme Pána chválit, prosím skupinku, aby nastoupila. Pěknou neděli a chválit budeme Sám proti proudu plout. Můžeš se rozhodnout, že živou rybou chceš být, jenom
mrtvé ryby plujou vždycky po proudu. Jak se smetí voda s nimi točí, sami ani ploutví nehnou ani nad vodou. Vesele si nikdy nevyskočí, sám proti proudu plout. To chce kus kuráže mít, můžeš se rozhodnout, že živou rybou chceš být. Měj odvahu vypočit lišit se od davu, proti většině stát třeba sám. I když budou říkat, že si padlej na hlavu, ptej se, co od tebe chce tvůj pán. Sám proti proudu plout, to chce kus kuráže mít. Můžeš se rozhodnout, že živou rybou chceš být. Sám se ale z mrtvé ryby v živou nezměníš, na to musíš boží sílu mít. Schválně zkus je proměnit tvůj život, pán Ježíš, pak se začnou velké věci dít. Sám proti proudu plout, to chce kus kuráže mít. Můžeš se rozhodnout, že živou rybou chceš být. Až svatí půjdou. Až svatí půjdou v onen den, až svatí půjdou v onen den, já bych rád přitom byl můj pane, až svatí půjdou v onen den. Až slunce svítit přestane, až slunce svítit přestane, já bych rád přitom byl můj pane, až slunce svítit přestane. Až měsíc svítit přestane, až měsíc svítit přestane, já bych rád přitom byl můj pane, až měsíc svítit přestane. Až hvězdy svítit přestanou, já bych rád přitom byl můj pane, až hvězdy svítit přestanou. Až stane vše před trůnem tvým, až stane vše před trůnem tvým, já bych rád přitom byl můj pane, až stane vše před trůnem tvým. Nebeský band, až začne hrát, nebeský band, až začne hrát, já bych rád přitom byl můj pane, nebeský band, až začne hrát. Chválu vzdejte. Vysmívejte Hospodinu králi, jeho jméno vyvyšujte, že se k nám všem sklání. Hospodinu králi svému, každý chválu pěj. Jeho jméno vyvyšujte, že se k nám všem sklání. Hospodinu králi svému, každý chválu pěj. Hospodinu králi svému, každý chválu pěj.
můj Bůh je můj štít. Svého jména vysvobodí. Můj Bůh je můj štít, je mou písní. Já vím, On mi odpoví a mocí svého jména vysvobodí. Žít ve stínu křídel tvých, spěchám do stínu křídel tvých, smím žít ve stínu křídel tvých. Teď smím jít po poli dál, vím, že jsi mi blíž. Něco pro děti. Pojďte sem dopředu, děti. To je požehnání, ale předtím nějaký slovíčko. Tak, můžem. Poznáte, co to je za bylinu? Kdo to poznáte? Z dětí. Neznáte to? Tak dospělí. Řepík lékařský, bylinky, bylinkářky. Ano, je to řepík lékařský a on má takový zajímavý semínka, když je dneska to ty v úrodě a díku zdání za úrodu, je velmi dobrý proti zánětům a tak. A má takový semínka, který se snadno přichytí. Jo? Jako když prostě najednou to tam je. A drží to i na takovýmhle kvádru. Zkusíte si to? Mně přitom napadlo, teďka nejde o ten řepík a jeho užitečnost, ale v Bibli máme jednu takovou věc, že máme, že i hřích se nás snadno přichytí. Že to je takový prevít, který jako semínko se nás přichytí a pak se začne rozrůstat a začne v našem životě působit a způsobuje
nám problémy, obtíže v životě, komplikace ve vztazích, až nás nakonec může úplně zničit. Takže proto máme ten hřích odhazovat, dát to pryč. Jo, jako já když jsem šel do zahrady, když chodím do zahrady, tak se to velmi snadno na mě nabalí, já to ani nevím, a pak to máte všude, jo, na nohavicích, na košili, zádu. A pak člověk vypadá jako ježek. Takže pak se to musí sundat, musí člověk z toho vylíst. No a k tomu je verš, proto i my, obklopeni takovým zástupem svědků, odhoďme všechnu přítěž i hřích, který se nás tak snadno přichytí, jako tenhle ty semínka. A vytrvejme v běhu, jak je nám uloženo, s pohledem upřeným na Ježíše, který je původce i dokonavatel naší víry. Takže co máme dělat s hříchem? Odhazovat ho, zbavovat se ho, dokud je čas, dokud to nezakoření v naší mysli, v našem životě. Tak teď dětem požehnáme, pojďte dopředu. Do péče a výchovy, aby se cítili i v tomhle společenství přijatí a dobře. Žehnáme jim, aby byli pod tvojí ochranou, aby byli zdraví a rozvíjeli se, a aby hřích nezůstával v jejich životě, aby se i oni zbavovali hříchu, aby mohli následovat tebe. Amen. Tak můžete se posadit. A teď ještě něco pro děti. Dneska budeme mít téma kniha Job. A já jsem našel jenom takovej zkrácenou kreslenou verzi, ale je to v angličtině. Já bych poprosil, kdyby Honza třeba to eventuálně simultánně překládal. Ale to, tam je to jednoduchý, ten příběh známe všichni. A jenom vždycky říct třeba slovo do toho, zkusit, aby ty děti věděli, jo? Spíš pro ty děti, že měl. Je to kniha o tom, co je to utrpení a proč to utrpení vlastně přichází. A podíváme se na ten příběh. Jelly-telly. Old Testament heroes. Job. God gives and takes away. Today's verse is Job 1:21b. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. No, pán dal i pán vzal. Požehnáno buď jméno pána. Job is a righteous man. He does what's right. Job je spravedlivý muž. Dělá to, co je spravedlivé. 7,000 sheep, má 10 dětí, 7,000 ovcí a tisíce těch dalších zvířat. Servants, you name it, he's got it. He loves God and follows God's rules. Miluje Boha. Then suddenly we find ourselves at a meeting called by God. In heaven? It doesn't say. Maybe. Teď se podíváme na takový meeting, na takový setkání, který pořádá Bůh. Nope. Satan. And God says, "Look at Job. He respects me and does what's right." A tam potká se Bůh a Satan. A Bůh říká: "Podívej se na mého služebníka Joba, jak je spravedlivý." A Satan říká: "Určitě, kdybys mu to všechno vzal, tak přestane." A tak mu pomalu ďábel všechno vezme. Všichni okolo zemřou, všichni jeho majetek zmizí. A tak ze sebe strhne svůj plášť a sype se popelem.
Blessed is the name of the Lord. Ale pořád říká miluju Boha. Impressive response. Yes, it is. Job was going to respect God no matter what. Same change. Job pořád respektuje a má rád Boha, nezáleží na tom, co se stalo. Okay, but he's still healthy. Take away his good health and Satan Bohu říká dobře. Všechno má pryč, ale pořád je ještě zdravý. Kdybychom mu ublížili na zdraví, tak možná už konečně ti přestane respektovat. Job's wife comes by, takes one look at him and says, you should just curse God and die. That's not a very nice thing to say. Když se mu tohle stane, když onemocní, tak přijde jeho manželka a říká, zhořeš Bohu a zemři. It looks like the accuser is right, that we only respect God when he gives us what we want. But Job says his wife is speaking foolishly, and he won't curse God. Then three friends show up who've heard about Job's terrible state. They sit quietly. On ale pořád Bohu nezlořečil, pořád ho respektoval, měl ho rád. A pak za ním přišli tři jeho přátelé, kteří s ním spoustu dní jenom seděli a trávili čas, nic mu neřekli. A potom řekli, když se ti tohle všechno stalo, tak jsi musel udělat něco strašlivého. Řekni nám, co jsi udělal. A Job říká, já jsem vůbec nic zlýho neudělal. Oni mu říkají zpátky, no musíš, protože špatné věci se dějou jenom špatným lidem. A Job říká, já nevím, proč Bůh tady ty všechny špatné věci dělá. Not only have you done terrible things, but you are proud and won't admit it. You deserve all these terrible things. And Job. A jeho přátelé mu říkají, určitě si to zasloužíš. Všechno, co se ti stalo, má nějaký původ. God, why don't you defend me? It's not fair. And as they're arguing, a whirlwind shows up. What's a whirlwind? A Job říká, it's like a small tornado. Že určitě nic neudělal, ale nerozumí tomu, proč mu tohle to udělal. Abraham Lincoln. What's the thing with Abraham Lincoln today? Best president we ever had. Sorry for the interruption. The voice belongs to God. Does he explain why everything bad happened? About the meetings in heaven or wherever? No, he doesn't. He says, who's asking questions about whether I'm doing the right thing or not? Like I vysvětlí teda Bůh Jobovi, co se stalo na tom velkém setkání v nebi? Neřekne. Ale přijde dolů a začne promlouvat k Jobovi a k jeho přátelům. Do you know everything that's going on right now to say that I'm being unfair? A jeho přátelům říká, co pak vy rozumíte tomu všemu, co se dělo, že teď dokážete říct, co je fér a co není? He realized that God was just and wise and could be trusted even when bad things happened. Then God turned to the so-called friends and told them they were wrong. Terrible things happening to Job did not mean Job had done terrible things. Bůh řekl těm jeho přátelům, že se zkrátka spletli, že to není tak, že by se špatný věci museli dít vždycky špatným lidem, ale občas se dějí i těm dobrým. A že Job neudělal vůbec nic špatného a Bohu nezlořečil. A všechno z toho, co Job ztratil, mu Bůh vrátil ještě mnohem větší množství. Let's review today's verse. Že dnešní verš Job 1:21. Pán dal a Pán vzal. Požehnáno buď jméno Pána. Let's start. Tak, kniha Job. V Chotě Boři už to mají probraný, tam už jsou napřed, ne, ještě ne. Ale my to tady budeme mít asi trošku z jiného úhlu. Teďka děti jdou na nedělku. Nebo chce jít. Malá besídka. Takže já se ještě stiším před tím, než se pustíme do toho tématu. Otče nebeský, prosíme o tvého ducha, abychom vnímali z tvého slova to, co nám má sdělit, abychom získávali moudrost od tebe a uměli věci vidět z různých úhlů.
abychom nebyli soudci, ale abychom byli lidmi víry, kteří chodí s tebou. Amen. Takže kniha Job má 42 kapitoly, rozsáhlá a řadí se i v judaismu ke knihám moudrosti, není to kniha zákona, ale kniha moudrosti, z které lze čerpat nějaké poznatky a pohledy na život. A je to kniha poezie, je to celý ve verších. Zkuste si to představit. Celý to je zveršovaný. Něco jako Shakespeare. Takže to vypadá jako umělecký dílo a je srovnatelný tohleto dílo s takovými díly, jako jsou dávnověký autoři. A ta kniha je celá taková záhadná, protože je neznámý autor, ale ten autor musel mít velmi velké nadání nebo básnické střevo, nebo prostě i to výrazivo, ty slova, které používal, jsou tak bohatá, že nad tím i dnešní překladatelé žasnou a mají s tím problémy. Některé výrazy jsou dokonce nepřeložitelné. Ta doba vzniku je taky neznámá, nejistá. Dokonce někteří odborníci, vědci předpokládají, že to je z doby těch praotců, z doby Abrahama a dokonce ještě před smluvní, tedy před vztahem s Abrahamem, když vlastně žili ty praotcové nebo patriarchové. Dokonce někteří připouští, že to je i z doby předpotopní. Je to fakt těžko určitelný. Zajímavé je, že i to jméno Job a ta země Uz je vlastně, jako není to izraelské jméno, není, i písmena jsou vlastně takovýho typu, že vlastně vylučují, že by si to Izraelci složili a vymysleli sami. Že to je vztaženo k otcům dávnověku, k těm praotcům. Dá se říct, že ta kniha je mezinárodní, protože se zabývá otázkami, které se netýkají jenom jednoho národa, je to otázka celého lidstva. Otázka spravedlnosti, otázka smyslu utrpení, otázka zla a dobra. Zajímavá je i zmínka o tom Leviatánovi, když to čtete ve 40. kapitole Joba, tak si tam můžete úplně nádherně při tom popisu představit nějakého dinosaura. Jo, jako schválně si to přečtěte. Jinak my to podrobně teďka probíráme na biblické, takže já to nebudu brát do nějakých detailů, ale jenom to upozornění, co v té knize všechno je. A jinak se další verze je, že se ten příběh byl sepsán nebo dán do písemné podoby někde v roce 585 před naším letopočtem, v době, kdy Izraelci byli odvedeni do babylonského zajetí a vlastně se tam zabývají tou otázkou nějaké křivdy, utrpení, jak to Bůh mohl dopustit. Ale to jsou jenom úvahy, jak to asi mohlo být. Každopádně můžeme v té knize
vidět, že je inspirovaná Duchem Svatým, že je ten autor prostě měl takovou inspiraci, že jsou tam obrazy, nebo je tam něco o Bohu, je tam něco o člověku, je tam v podstatě i předobraz Kristova utrpení. Takže ta kniha je nabitá, je, má nám co říct, pokud se nad ní chcete zamýšlet a věnovat se jí, pokud v ní vidíte Boží slovo. Pokud by si někdo řekl, jo, to napsal jenom nějaký básník, tak nám přijde, že to nemá cenu se tím ani zabývat. Předpokládá se, že Job skutečně existoval. I když to může být prostě jenom ilustrace, neměl ten autor přesný údaje, což vidíme na tom počtu těch stát. Nebylo to prostě spočítaný přesně, ale je tam nějaký vysoký číslo, který udává to, tu míru toho požehnání, který ten Job měl. My, když tu knihu čteme, tak máme pocit, že to je všechno jenom o tom utrpení a o nějakých těch Jobových ranách. Jo. Jenom takovou otázku, jak dlouho Job žil, kolik myslíte, že se dožil asi let? Víte to někdo? Kolik? Já si myslím, že je to zhruba 500. To je moc, asi bych řekl. No, má někdo nějaký jiný tip? 333. No. Tak. Tam je potom na konci té knihy je zmínka, že Bůh Jobovi přidal ještě 140 let, že viděl syny svých synů a jejich syny a tak dále. Takže 140 let a otázka je, v jakém věku byl, když onemocněl, ale když už měl ty stáda všechno a 10 dětí, mohlo mu být třeba 70 v té době, tak dejme tomu 210 let. I tohle je dost vysoký věk a v tomhle věku, když si srovnáte, jak dlouho byl nemocen, je to tam někde v té knize? Když budete chodit na biblickou, jak se to rozvíte? Bylo to pár měsíců, ta nemoc trvala. Nebyla to nemoc na dlouhé roky. Tak to je jenom, že spousta lidí se může odvolávat na nějaké celoživotní utrpení, tak to u Joba nebylo. A akorát, že to zachycuje ten výřez nebo tu část toho života a tyhle otázky, kdy to člověk musí zkoumat, kdy se nad tím musí zamýšlet. Tak tolik jako úvod. A my se teď podíváme na ten text, jestli můžu poprosit, z první kapitoly Joba. A tam je popsán takový ideální život a můžete si představit, jestli by se vám takový život líbil a jestli by se vám líbilo to ocenění, jak byl Job hodnocen. Job byl muž v zemi Úsu jménem Job. Mimochodem to jméno v překladu znamená, kde je otec. Byl muž bezúhonný a přímý. Bál se Boha, vystříhal se zlého, narodilo se mu 7 synů a 3 dcery. Jeho stáda čítala 7000 ovcí, 3000 velbloudů, 5000 spřežení skotu, 500 oslic. Měl také velmi mnoho služebnictva. Ten muž předčil všechny syny dávno věku.
Job byl nazván bezúhonným, přímým, měl prostě určité charakterové vlastnosti, které mu dávaly určitý kredit nebo hodnotu, ale to hlavní je, že měl vztah s Bohem. Tam je řečeno, že se bál Boha. A bázeň, jak víme, je počátek moudrosti. A Bůh mu prokazoval požehnání. Bůh ho cenil jako svého člověka, jako muže, který je hoden pozornosti. Byl Job šťastný? Měl všechno, na co si vzpomněl v té době. A my čteme, že tam ale byla nějaká taková obava. Bál se vlastně o svý děti. Měl tam nějaký strach z toho, že něco provedli nebo provedou. Ale to podstatné bylo, že i ty děti byly dobře zaopatřeny. Každý z těch jeho synů měl svůj dům. Měli dobré vztahy. Zvali se vzájemně na narozeniny. To je hezký, když se sourozenci pozvou vzájemně na narozeniny. A vím, že tady ve sboru se to taky dodržuje většinou, že se v rodinách pořádají takový párty, oslavy. Ten Job tam sám nechodil, ale na ty narozeniny. Byl to asi jenom pro takový mladší generaci a možná tam pouštěli nějaký předpotopní CDčka. Prostě on se toho neúčastnil a jenom tak tušil, že by se tam mohlo dít něco nekalýho, tak se za ně modlil a přinášel oběti. Takže měl nějaké svoje rituály, svůj způsob zbožnosti, tak jak se to naučil a takhle mu to stačilo. My můžeme taky někdy ustrnout na takovým svým způsobu zbožnosti a takhle nám to stačí. Svoje rituály. A můžeme být šťastní. Byl Job šťastný? Znovu se ptám. Myslíte, že byl šťastný? Tak se zeptám, kdo z vás by chtěl být jako Job? Mít takovýho majetku? Protože vy tušíte, že se s ním stane v zápětí, tak nechcete, že jo? Ale Job se pak dožil ještě 140 let. Měl dlouhý věk. Byl úspěšný v životě. Měl vztah s Bohem. Tak pak se nedivte, že lidi nechtějí být jako křesťani, když nás vidějí, protože taky tuší, že to asi není nic moc takový život. A to, jestli jsme šťastní, vychází skutečně zevnitř. Jaký máme vztah s Bohem? Jakou hodnotu pro nás má ten vztah? Pro zajímavost dám srovnání s Noem. O něm je řečeno, že byl spravedlivý. Je to v Genesis 6:9 a tam je řečeno, Noe byl muž spravedlivý, což o Jobovi řečeno není. Nikde. Tam je jenom byl bezúhonný, přímý a bál se Boha. Noe byl muž spravedlivý a pak tam je Noe chodil s Bohem. To je rozdíl. Noe byl na každém kroku s Bohem.
Abraham, s kterým Bůh potom uzavřel smlouvu a z něho vychází izraelský národ, tak co o něm říká Boží slovo? Uvěřil Abraham Bohu a bylo mu to počítáno za spravedlnost. Čili Abraham byl taky uznán jako spravedlivý. Což Job? O něm to tam řečeno není. Abraham, o tom je to řečeno Římanům 4.3. Jinak víme, že to ospravedlnění z víry, Abraham byl ospravedlněn ještě předtím, než byl zákon. Takže skutečně to lze skrze víru. To znamená vztah s Bohem lze zažít skrze to ospravedlnění. Neboli když stojíme správně vůči Bohu, tak vlastně nás to přivede do takového vztahu, že ten zákon je jenom informativní. Vztah s Bohem nás učiní spravedlivými. Nejsme to my sami, nejsou to naše skutky, ale je to vztah s živým Bohem. A Job nehřešil proti Bohu. A v jeho postoji byl spíše ten strach, ale přesto mu Bůh prokazoval požehnání, bral ho jako svého partnera, chlubil se jím a žehnal mu víc než dost. Měl víc než dost. To je taky překlad jednoho z men Hospodina. El Shaddai. Bůh víc než dost. Bůh nám dává víc, než potřebujeme. Máte to? Zažíváte to? Zažíváte takové požehnání? Máte víc než dost? A možná teď to je spekulace, že možná měl ten Job dost práce, když měl tolik služebnictva a neměl čas na Boha. Neměl čas příliš s Bohem chodit. Možná si jenom určil nějaké svoje pravidlo, kdy se modlil za ty svoje děti. A já to často slyším dneska, že prostě fakt lidi nemají čas. A je to největší, jako nikdo neřekne, já nemám peníze nebo něco mi chybí, ale nemám čas. Takže z toho se dá vydedukovat, že čas je to nejdražší, co máme. A čas, když si ho sami budeme vážit, tak ho využijeme k těm správným věcem. Stojí za to věnovat svůj čas chození s Bohem? Teoreticky víme, že jo. Ale otázka je, jak to děláme prakticky. To bohatství, ten ideální život v nějakém komfortu, to dokážou lidi i bez Boha. A možná někteří toho mají víc než ti věřící, nebo zpravidla to tak je, protože jdou tvrdě za tím cílem a dokážou zbohatnout bez Boha. Takže bohatství není tím ukazatelem vnitřní spokojenosti ani štěstí. Možná to je ukazatel nějaké úspěšnosti někde na nějakým v bankovním sektoru, nebo můžete se pochlubit nejnovějším modelem nějakého Mustanga, ale co je to vlastně to štěstí? Jsme si o tom říkali, blaze muži, nebo šťastný je muž, který se neřídí radami své volníku, který není sám své volný, ale naslouchá Božím radám, naslouchá Bohu. Nebo blaze muži je muž, Hospodin odpouští jeho nepravosti. Platí to i pro ženy.
To je v žalmu 1, v žalmu 103. Dobrořeč duše má Hospodinu, nebo ti odpouští tvé nepravosti. To je to, co, na čem záleží, abychom byli před Bohem očištění, spravedliví, abychom s ním mohli mít vztah. Teď se podíváme do toho zákulisí, to je v první kapitole od 6. do 12. verše. Tam se objevuje, že tam v zákulisí, v tom duchovním světě je neustálá právní bitva nebo válka a jde tam o to, jestli stojíme správně nebo nestojíme, jestli je spravedlnost nebo není, jestli je spravedlnost odměněna nebo není. A v podstatě Satan, je to překlad toho slova, je žalobce. My to známe i v Novém zákoně, žalobce bratří. A je to někdo, kdo se nás neustále snaží usvědčit z hříchu. To, jestli ve Starém zákoně je zmínka, nebo je tady zmíněno, že Satan má přístup k Bohu, je to spekulativní. V podstatě to je někdo jako donašeč, někdo jako informátor, ale zároveň se snaží i Boha samého usvědčit z toho, že jedná nespravedlivě, že jedná nefér. A nevím, jestli tohle myšlení jste zažili, ale to, že lidé mají pocit, že Bůh je nespravedlivý, to vám řekne dneska každý. Jako tady z těch nevěřících. Kdyby byl Bůh, tak jak by mohly být takovýhle hrozný věci. A je to skutečně ten pohled, že jestliže je jeden Bůh nade vším, a jestliže je všude přítomný, a jestliže je všemohoucí, tak jak to, že? A my se dostáváme do role soudců, kteří usvědčují Boha. A tady ten Satan vlastně říká, co pak se tě Job bojí bezdůvodně, vždyť ty si ho ohradil ze všech stran, žehnáš jeho dílu. To je jasný, že takhle prostě tě bude milovat, takhle tě bude ctít, ale vztáhni ruku na něj a na jeho majetek a uvidí se a bude ti zlořečit. Je to satanské myšlení, satanská lest, ale nemyslím si, že by Bůh tomu naletěl, nebo že by se potřeboval se Satanem sázet o Joba. Spíš to skeptické myšlení a o naší mentalitě se říká, Češi jsou hodně skeptičtí. Vlastně to znamená, že podsouváme spíš tu negativní a nejhorší variantu toho řešení a uvidí se, až přijde o všechno, uvidí se, jaký na tom je, on ve skutečnosti vůbec není vděčný, on vůbec Boha nemiluje, ten Job, ale všechno to je jenom o majetku. To satanské myšlení chce zničit důvěru v Boha, zničit důvěru Boha v toho člověka, vlastně ničit vztahy. A cílem je vzít nám víru, vzít nám pokoj, vzít nám vztah s Bohem. Ale Bůh ví své a zná Joba a tak tu zkoušku dovolil. Protože on viděl a věděl, co bude v závěru. Je zajímavý, že Satan asi Joba chtěl už dřív nějak poškodit nebo napadnout, protože mu záviděl. Závist je taky ďábelská věc. Ale nedostal se tam. Nemohl k tomu Jobovi, nemohl mu škodit. Něco jako ohrazení, nějaký andělé možná, tomu bránili.
Ale ve chvíli, kdy si vyžádal to povolení, tak se na něj vrhl. A je to jedna rána za druhou. Nešetřil ho. A vidíme v tom taky tu ďábelskou krutost. Tady není řečeno, že to udělal Bůh. A Job přišel o všechno, kromě manželky. To je zajímavý. Kdyby to člověk domýšlel, tak by to mohlo vyznít jako, že pro něj nebyla úplně požehnáním. Ale nedopustil se zlého. Job v tom všem se neprohřešil vůči Bohu. A teď je ten náš závěrečný verš, který bychom si měli odníst z dnešního zamyšlení, to uvědomit si, že na čem vlastně záleží. Z života své matky jsem vyšel nahý, nahý se tam také vrátím. Hospodin dal, Hospodin vzal. Hospodinovo jméno buď požehnáno. Bůh mi dal život a Bůh nad ním má taky autoritu a může ho vzít. Bůh mi dal všechny ty věci a může je taky vzít. A nemění se to na tom můj vztah k Bohu, kterému chci důvěřovat za všech okolností. Tohle je Jobův postoj a v tom on nezhřešil. Ani Bohu nepřisoudil nic nepatřičného. Nesoudil Boha, neřekl, Bože, ty jsi zlý, jak jsi to dopustil. V tomhle nám je Job příkladem a můžeme si z toho vzít tuhle moudrost. Takže na závěr aplikace, udržme si důvěru k Bohu. I když nerozumíme tomu, co se s námi právě děje, i když nerozumíme tomu, co Bůh právě dělá, a nepřisuzujme mu nic nepatřičného. Amen. Budeme se modlit a prosím, kdo můžete, povstaňte. Já to pak uzavřu. Děkujeme, Pane Bože, za to, co přijímáme v našich životech. Děkuji ti za to, co jsi nám dal, že jsi nás stvořil, že jsi nám dal majetky, ale zvláště za tvoji lásku, Pane Ježíši, za to, že nás miluješ a že přes všechny naše poklesky nás neopouštíš. Děkuji ti za to dnešní slovo, Pane. Amen. Děkujeme ti, Pane a Spasiteli, za tvé slovo, které nám i v této chvíli si otvíral. Děkujeme za ten příklad Joba, který, i když byl bohatý, který žil v pokoji a ty si dopustil, aby ho Satan zkoušel, že vydržel tyto zkoušky ne ve své síle, ale ty si jej vedl a posiloval po celou tu dobu. Dej, abychom i my tvé slovo přijímali, aby nám otvíralo srdce i mysl, abychom mu rozuměli, a abychom i my chtěli skutečně činit tvoji vůli. Tak tě prosíme, aby si nám odpustil, že mnohdy v těch zkouškách selháváme, ale věříme, že ty máš velikou moc na nebi i na zemi a že jsi ochoten
nám pomoci, posílit, zmocnit k tomu, abychom žili v bázni tvé. Tak ti děkujeme za všechno, co nám dáváš, že ani my nemáme v ničem nedostatek, a tak dej, abychom si uvědomovali, že je to všechno tvá milost. Především děkujeme za tvoji lásku, za tvoje vedení, za naději věčného života tvé blízkosti. Není to naše zásluha, ale tvá milost a láska. Do tvých rukou se ti klademe, do tvých rukou klademe všechny staré, nemocné a trpící. Do tvých rukou klademe veškeré dění i v naší vlasti, na tomto světě, a vyprošujeme podle modlitby, kterou si, Pane Ježíši, nám dal, aby tvá vůle byla na zemi, jako je v nebi. Amen. Amen. Děkujeme ti, Pane Bože, Otče náš, i za ten dnešní oddělený den, za tvou lásku k nám ti děkujeme, za dar života, za ty dary, kterými jsme obdařeni na každý den. Děkujeme za tvé slovo, děkujeme za to, že se sídláš ty mnohdy a ty své poddané milé, i že to všecko je z lásky tvé, tak ti děkujeme za Pána Ježíše Krista, za jeho oběť, za jeho život, za to, že pro nás učinil tak velikou oběť. Tak děkujeme za tuto chvíli. Chceme tě prosit o tvé žehnání, o tvoji ochranu, o tvé vedení, vždycky chtěli konat tu tvoji vůli. Dávej nám k tomu ten tvůj pokoj. Amen. Pane Ježíši, tak tě tak prosím, tak tě mě dobalil a tebe posluji, Pane, jenom doba dobrý se nám daří a tě doba patný se nám to nedaří, tak děkuji jo a tak tě to prosím, protože my jsme to učili, Pane, a co my jsme dělali, kdyby už nám to tady jsme. Amen. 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 Pane Bože, Otče náš nebeský, děkujeme, že ty jsi tak štědrý a štědře nás obdarováváš. Jedním darem, jak to nehnutnými, tak i to nešeští. A děkujeme za to, že jsi stvořil tu zem tak krásnou k našemu obdívání. Přijde kolem nás a my musíme věznat, že ne, kdy nedobře hospodaříme. A tak prosím, abys nám to odpustil. A děkuji Panu Ježíši. Ty máš, za to, že ty máš velikou moc a ty nás máš tak já prosím o milosti pro svou ženu a která je v nemocnici a velmi uzdravení. Amen. Amen. Bože Otče, děkujeme ti v Pánu Ježíši Kristu za to, že ty jsi věrný a pomoz nám věřit, i když se kolem nás i nám samotným dějou věci, kterým nerozumíme. Pomoz nám, abychom ti nepřisuzovali nic nepatřičného, ale abychom se v důvěře o to víc přimkli k tobě. A dej, ať obstojíme ve všech
zkouškách, kterým budeme vystaveni, kterým budeme čelit. Děkujeme ti, že se můžeme na tebe spolehnout, že ty nás neopustíš. Díky za Pána Ježíše Krista, za to, že v něm jsme tvoje milované Boží děti. Že jsme jako zřítelnice tvého oka. Že nás chráníš a vedeš. A dej, abychom i ten svůj čas ti uměli plně vydat. Abychom chodili s tebou tak jako Noé. Abychom chodili po svých cestách a víc tě poznávali. Amen. Budeme zpívat píseň 346 Před tvou tváří, Pane. Pak bude večeře, Páně.
se nám ta píseň nějak namnožila těma refrémama. To, aby jsme si zapamatovali, že stojíme opravdu na Božím slovu. A i naše smlouva, kterou uzavíráme, je na tom, co řekl Pán Ježíš. Ustanovil tu smlouvu a teď společně budeme ji stvrzovat. Ježíš řekl, amen, amen, pravím vám, nebudete-li jíst tělo Syna člověka a pít jeho krev, nebudete mít v sobě život. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, má život věčný. A já ho vzkřísím v poslední den. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, zůstává ve mně a já v něm. Tak se budu modlit. Nebeský Otče, vyznáváme, že jsme s tebou ve smlouvě, která je prolita stvrzenou krví Pána Ježíše Krista. Uznáváme, že on nesl na svém těle náš hřích, naše nemoci, bolest, strach i bídu. Skrze jeho oběť jsme byli vykoupeni z otroctví hříchu, z moci temnoty. Ze všeho prokletí byli jsme přeneseni do jeho přepodivného světla. Je nám dokonale odpuštěno. Jsme nová stvoření, milované Boží děti, abychom konali tvoji vůli. Otče nebeský, tak rozsuzujeme sami sebe i ve světle tvého slova a doznáváme své hříchy, tam, kde jsme jednali tělesně. Doznáváme závist, nenávist, nečistotu, strach, nevěru, starosti. Přijímáme Pána Ježíše Krista jako svého velekněze. A ty jsi spravedlivý, abys nám odpustil, když doznáváme své hříchy. Společně přijímáme chléb a kalich jako Boží spravedlnost. Amen. Pán Ježíš tu noc, kdy byl zrazen, vzal chléb, vzdal dík, lámal jej a řekl, to je mé tělo, které se dává za vás. To čiňte, kdykoliv budete jíst na mou památku. Stejně vzal po večeři i kalich a řekl, tento kalich je ta nová smlouva, spečetěná mou krví, to čiňte, kdykoliv budete pít na mou památku. Prosím Jarka a Pavla o asistenci. Thank you.
Teď společně poděkujeme. Můžete povstat. Otče v nebi, děkujeme ti za převzácnou krev Kristovu, která nás vykoupila a očišťuje nás od každého hříchu. Děkujeme za všechno, co jsi pro nás v Kristu zaopatřil. Za všechna požehnání duchovních darů. A dej, abychom je správně používali. Společně se teď modlíme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc, i sláva na věky. Amen. Milost Pána Ježíše Krista, láska Boží, dar a účast Ducha Svatého, ať je se všemi vámi. Amen. Můžete se posadit. Ještě oznámení. Dneska máme po shromáždění setkání s besídkáři. Prosím, aby si vezmou kafe, aby na to nezapomněli. Půjdeme asi dolů do místnosti. Pozor, změna. Biblická musí být z technických důvodů ve středu. Takže všichni, kdo chodíte na biblickou, bude to ve středu normálně od 18.30, ale o den dřív. Ve čtvrtek máme totiž setkání toho seniorátu a bude to v Kutné Hoře. V pátek lavina a MBSka, v sobotu Crossroad. Příští neděli budu tady já, abych pokračoval v tom Jobovi. Petr Bárta by měl být v Krasoňově. Po shromáždění máme výjezd staršovstva do Kvasín, takže bude takový speciální čas, kdy se budeme víc modlit a rozjímat nad budoucností sboru. Před námi, jo, ještě v sobotu je konference Nové nadechnutí, takže kdo byste tam chtěli jít do Kutné Hory, tak budete vítán, je nepotřebný kvůli jídlu se tam nahlásit. Aspoň o dva dny dřív. Před námi je taky Broadfest, přípravný tým, bude mít nějaké setkání a tak dál. Takže ještě jednou chci dát velké poděkování všem, kdo se zapojili minulý týden na tom sborovém dni. Myslím, že se to vydařilo, že na to budeme rádi vzpomínat. Narozeniny Martin Fiedler zde není, takže mu vzkazujeme požehnání. Jindra mladší Miloš, 10.10., což ty? Ne, mladší, tamhle. Bartová Adéla, 12.10. Takže všem přejeme požehnání Boží a radostný život v konání Boží vůle. Máte vy nějaké oznámení, informace teď? Dobrovolníků, přesto pokud ještě někoho nezlanařil a je ochoten se zapojit, tak to prosím vlastně už teďko mě, abych ten seznam dofinalizoval a to prosím do dnešního odpoledne. Děkuji. Takže kdo se modlil za službu a neví, co by dělal, tak... Tak, ještě nějaké oznámení? Pozdravy do Bystrého. Řiďte prosím a je to asi všechno, takže
Vám přeju požehnanou neděli a teďka ještě čas ke komunikaci u kávy.